Ale to je můj barák, vole, homie. Ještě Paka. Ho označuju, že na něj jdu, vole. Tady to nejlepší mám. To se vám, to jsou. Kamo. Ty sráči, vole, pičo, proč tam si označuju, že tam jdu? Kamo, to je prostě můj house, chápeš? Tady se stojí více, vole. Tady se mám bejvák, mám splashe. Loser. Oh, nice. Kamo, pičo. Pojď sem. Nedám jej vele 6 plaša, ale zlatý skar, jo, to se ale nabídnu všem. Hele, to jsou brifle jak svině, byl ta. Ty koko, to sype, kámo. Mas? To je někde je, vole. Halo, splashni mě. Ty, kdo hover máš biga? Nemám. Pod náma. Uměl na náma. Když to. Na hit. Oh my god, já minul. Jdi do piči, jdi do piči. Letím na posyp. Já ho minul, tady nedá stavět! Píč, já jsem minul úplně všechno. Na tebou, na tebou, na tebou! Aaaa! Kurva! Ježiš, to je, kam to SMGčka je tak god! Počkej! Dole? Pod náma, pod náma, pod náma. Tak je zvednout. Ty vod, neříkej, že se zvedli, vole. Kam a kde do piči je? Někam na Ečko, na Včko, na Včko. Ale tady mám nok někde, já to nemohu zvednout. Tam si pika. Já jsem to dělal. Tam splashe u mě. Hej, splashe a big u mě. No je za ně prank. To je splashe, vole. Ty tam mrtvíš. Já to fuck up, loser, please. Brake, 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 sip. Brake a malý náboje, na. Vole, kladivo on další. On šel někam na Včko, vole, někde tady, vole, musí být. No takzvaně test. On se to má otestoval. Jestli jste přítomní v chat. Čárama. Tady, u mě. On tak tady rovný úplně ty piče, co to je, vole? Tak, kurva, kámo. Bacha, mají taky to hovno. Ale, nazdar! Wait, vod, já jsem mu dal 2x55 vibe. Jak žije, pičo? To je vpravo, jo, ten Markle, yellow. Takže má jedno, podle mě. Na kam to je za bug? Jdem tam? Já bych šel. Jdem? Vystřílím, poslední a jdem. Jsem tu. Nice. Ty čurák, můžeš přestat dávat teď? 60? Healu se, healu se, healu se, čekej jo? Jo. Je dneska tam. Čekám. Kam ta SMGčka je tak dobrý, ještě když máš ten perk. Kurva, měl jsem tam Thunder, ty píš, že se posral. Ty kurva. Ještě nechápu, jak mohl přežít, jako když jsem dal tím Excalibrem, ale... To jsem dal 55 dvakrát baj. Ty střelili tamhle, tamhle jsou typci. Dám? Co se dělej? Však já jdu doslova. Nemám na vytála. Pohla. Ale. Ale, crack! Ten Markle je crack, ten Markle je crack. Chillaj, chillaj. 16.
Vidíš, kámo, ta zbraň je nejlepší, to píči, ještě jak je to markna. To je fakt, bez toho marku už jsem to nevěděl. Takže tady chvilku. Je pod náma, vola. Tady u mě, někde v boxu. Healuje se, vola. Co? Aha! Aha! Co to je za chcánky, vole, Milan, píčo? Píčo, kde jsi? Ty čurák, kde jsi? Můžeš mluvit na to. Dáš? Rychle jsou. Co? Můžeš zabít? Ale, pan čo hezky. Koko, to je vole. Tam on mluv, že po něm skáče, že jsem zasfajtil další duo. Pak? Máš něco, máš něco, máš něco. To back mám, vole, jenom jeden už. Tak daj, já se hodím splashe na bílý. Já se hodím splashe na bílý! To je daj skunda, vole. Vezmu si dvě kladiva. To je znova. Půjde týpek! Vedle, vpravo taky, vole. Fajtíš do nebo jednoho? Jednoho. Já fajtím druhýho, potřebuji pomoc, ty pičo. Dá mě do zad. Potřebuji pomoc nebo ne? Ne, já, je u mě, vole, důležitě. Teda jede, týpek. Dobrý, jdu za tebou, jdu za tebou, jdu za tebou, jdu za tebou, nechci tě. The fuck out, vole, GPS. No tam byly další splashe, jo? Měli to nechci mě, prostě, když splashu. Tak já se uporaněvala. Kde přesně? Tady šéfí. Už jdou další, už jdou další. Jo, to je, jaká tam je mezera. Za mnou, tady. The fuck out. Wait, what? Nemůžu, co to 10-2? Kamo, ta hra je vymrdaná. Jsem měl, jo? Pro ten bake, čekaj. Střil mě ty kurvy na Ečku. Když jsem šel za tebou. Můžu tady volat, buš varioru. Co tam? Počkej, můžu volat to? Teď mám buši, podle mě. Tak, počkej. To jsem samozřejmě viděl. Počkej. Jsi tady? No. Ale! Pane Kor! Ale. Počkej, byl ten... Neděli hovna, jo? Ty jebanče hlavně. Kus. Jsi za čest? Dobrý, podchodím, kladivou. Na ně. Ne, pojď za mnou, Gusta, prosím tě. Co děláš? U mě, pojď za mnou. Je na háji, A jo? Já mám to se spozrál, asi nevěděl. Pěnáš. Kam tady běží týpek, prostě nemám uhel, vole. Kámo. Kdo ho zase nechal zabít do píče? 55, bajt. Další skáče. Počkej, pojď, zůstaň nahoře, vole, to je žádný lidi. Kamo ty kurvy? Už se pod kopou. Tak, kde mě ten haj? To jsou dát splashe, vole, chceš? Ne, já mám. Co vymýšlí, vole, ten gypsy. Padesát. Tady. Čekaj. Ka,
rukama, co to hraju. Čo, ale je tady gypsy. Skápu, skápu. No tak ty kokot. Mayday, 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 vole, mayday, mayday! Přebím, musíš stavět, musíš stavět. Aha, no, dostat. Jeden je na hit, jeden je na hit, tam šedá děvka je na hit. Ej, má heavy, bylo tak. To za tebou. Umíráš? A za mnou, nemám atro. 4 se baj. No. Ona mě dorazí, má to AP. Já vím, to je jedno. Mě klule zvolá. Ale to je píča. Ježišmarja, jsi kůle, to píši. Co si to editnul, ty píčo, si máš 2000 nicknames. A dáš left hand, ty kámo. Je to král, už jde tahat. Ach jo.